hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý Bobánku, hodně štěstí, zdraví. Kasky! Ono to chci, no. Tady fouká větro. Tady fouká větro. Jdem, Máďo, foukej. Foukej. Hurá! Lolo, Lukáši. Patriku. Já ti přeju taky, hověř. Všechno nejlepší, když jsi zdraví. Tady to máš od jednoho z tady. Jo? Hodně zdravíčka a štěstíčka, prosím, kovodíčka. Eliško, popřejte mu. Já jsem ráno. Popřejte mu. Ještě jednou. Hodně štěstí, já rozbírám bubanku, ať se ve škole máš sami jedničky. Mám ještě taky tam, na pátku. Hodně štěstí, zdraví, ať máš hodně kameru a samý. A těšíme se na tebe škole, jo? Jaj, kam budeš? Hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky a teďka pojď na ten grill. Jaj, strejdo! Pojď, já si tě u grillu! Já si tě u grillu! Díky, já se žertuju ruky. Zavolaním. Jdeme řehat. Takový slabý, jo. Paťo, happy birthday, baňka. Happy birthday, baňka. A až bude chodit. Tak jdeme rozkytit. Tak. Ještě se.